holčičí. Takže jste si na dnešní střelby vzpomněli. No to jste mě překvapili. Dneska budeme dělat to, co se od vojáků čeká. Střílet. Tentokrát na plechový terče. Ale kdo ví? Možná bude mít některý z vás někdy šanci střelit si do živýho. Tak. Jedna věc, na kterou nezapomeňte, bastardi, je bezpečnost. Pokud některý papl bude dělat hovadiny s bouchačkou, osobně mu ji narvu do prdele. Je to jasný? A pokud bude někdo tak blbej, že střelí sám sebe, vytáhnu svůj kanon a dokončím to, kurva fix! I když jsou ty náboje drahý a musel bych je zaplatit, udělám to, debilové. Tak na to nezapomeňte. Dneska si vystřelíte jenom pár ran, ať si zvyknete na rámus a jak to kope. Později nafasujete svou osobní bouchačku a budete se o ní starat jako o svou holku. Pokud teda někdo z vás, odporných hnusáků, kdy holku měl, čemuž se mi kurva nechce věřit? Ale teďka to budou tyhle chudinky, tréninkový bouchačky. I když máme lepší věci než tohle, starý dobrý Tommy je pro vás až moc dobrý. Popadněte je, nebojte se, kurva, nekoušou! Hned, hovada! Jen si ber, mám dost. Tamhle ten chlápek vám dá munici. Dobře, čím víc ty vystřílíš, tím míň já další náboje. Radši s nima šetři. Munici nebo vám každému narvu do zadku pár zásobníků. Tak pohněte tlustejma prdelema na palebný pozice. Rin na první, Hawkins na druhou, Roy na třetí. Pohyb, pohyb! Hej, pitomče, mluvím s tebou, tak sakra přilez sem, bastarde hnusnej. Jakmile se terč ve vaší léně zvedne, střílejte do něj, do plechovýho hajzla, palte! Pitomče, mluvím s tebou, tak sakra přilez sem, bastarde hnusnej. Teď si lehněte na svý tlustý břicha a zkuste střílet z leže. A myšte kurva na ty cíle. Chci, abyste všichni vyslepí pitomci sundali aspoň jeden terč. Sice střílíte jako slepý ožralý kreténi s polámanýma rukama, ale umíte aspoň mačkat kohoutek, i když i to je pro vás dost pěkná makačka, pitomci. A střílení v dlouhých dávkách je dobrý tak akorát na zastrašení starých pitomců, jako jste vy! Pokud chcete nepřítele trefit, musíte střílet krátkýma dávkama nebo jednotlivýma výstřelama! Přepněte zbraně na jednotlivý výstřely a zkuste to znova. A kurva, radši něco trefte, nebo trefím já vás! Zkusíme něco složitějšího, parchanti. Zvedněte sakra ty svoje hnusný špeky ze země a přesuňte se na druhou část silnice. Green, pátý stanoviště, Hawkins šestý, Roy na sedmou. Hněte sebou!
Nemáme kurva celý den jenom na naše postávání! Mažte na palební pozici.